Vážení přátelé, spoluobčané Česko-Ukrajinska, které spadá do Evropské unie, jež to je řízená Spojenými státy americkými. Dobrý večer. Dneska se podíváme na to, jak se ze Spojených států stala taková velmoc. Jak je to možné? A budeme se zabývat tím, jestli Spojené státy získaly to bohatství tou správnou demokratickou čistou cestou. Dobře, pojďme se podívat na to, kde se vzalo bohatství Ameriky. A myslíte si, že to je tím, že občané Spojených států amerických jsou tak pracovití, tak určitě vydělali spoustu peněz, ti farmáři v Texasu, když lovili tam ten dobytek a pásli, ale v zásadě asi to není tak jako v Číně, že by tam pracovali už děti od několika málo let a pracovali od nevidím do nevidím. Nemyslím si, že by to bylo tím, že by byli tak pracovití a vytvářeli tolik hodnot prací. Dokonce si ani nemyslím tím, že by zbohatli Spojené státy tolik na otroctví, na těch černoších, kteří tam pěstovali tu bavlnu. Určitě zbohatli, ale asi ne tolik. Nemyslím si ani, že by zbohatli tolik na exportu, na výrobě a na exportu, protože když se podívám okolo sebe, tak nevidím moc amerických aut, ani moc amerických výrobků obecně nevidím. Většinou věci jsou vyráběné v Číně nebo někde jinde, ale že bych viděl spoustu oblečení, jídla, kosmetiky, elektroniky a spotřebičů ze Spojených států, to skutečně nevidím. Tak pak je tady ještě otázka, že mohli získat to bohatství jako válečnou kořist, když napadají jednu zemi za druhou, že jo, na světě. A tam skutečně něco by na tom být mohlo, ale pořád si nemyslím, že to je to, kde Spojené státy zbohatly. Myslím si, že jsou to tři věci. Jsou to největší podvody, které asi jsme i my jako lidstvo zažili, a já jsem je rozdělil do třech skupin. Tomu prvnímu podvodu říkám danění světa, a slyšíte dobře, danění světa. Ten druhý tomu říkám, jak získat všechno zdarma, a to třetí jsou půjčky. Dolar se stal rezervní měnou po celém světě v roce 1944. Bylo to Bretonským měnovým systémem, nebudu ho rozebírat. V každém případě od roku 1945 všechny země světa mají dolar jako svoji rezervní měnu. Spojené státy, aby mohly dosáhnout toho, že všechny země budou mít rezervní fondy svoje v dolarech, tak museli ten dolar natisknout. To znamená, že Spojené státy, když dolar ve 1944. měl pevný kurz, který byl právě zakotvený tou Bretonským systémem, tou dohodou, pevný kurz vůči 44 zemím světa, tak od toho okamžiku Spojené státy začaly velice divoce tisknout dolary. A bylo to proto, že po nich byla poptávka, protože celý svět najednou potřeboval dolary, protože byly rezervní měnou pro celý svět. Na základě smluv i Česká republika tu smlouvu podepsala. A kde ty dolary Spojené státy vzaly? Spojené státy ty dolary vzaly tím, že vytiskly, přátelé. Prázdné papírky vytiskly. Bez jakéhokoliv krytí, bez jakékoliv hodnoty. I když dolar byl slíbeno, že bude krytý zlatem a že si jednotlivé země budou moci kdykoliv rozměnit ty dolary za zlato, tak Spojené státy podvedly ty země. A když v 71. přišli Francouzi, že chtějí rozměnit svoje dolary za zlato, tak jim prezident Nixon řekl, že mají smůlu, že jim Spojené státy zlato nedají, protože jim ho ani dát nemohli, protože vykysli tolik dolarů, že už to zlato neměli na to, aby prostě přikryli všechny ty dolary a vyplatili všechny ty země. Takže to byl první podvod, přátelé. A vzhledem k tomu, že ta Bretonská dohoda nastavila pevné směnné kurzy s odchylkou 1% pro 44 zemí světa, tak Spojené státy vykyskly v podstatě nejenom dolary, ale vytiskly libry a všechny ostatní peníze, protože všechny ty dolary, které oni vytiskly jako prázdné papírky, měly zaručenou směnou hodnotu vůči ostatním měnám. První největší podvod na světě, který se odehrál jako vůbec v historii lidstva, co se týče ekonomiky. Nevím, jestli si dokážete představit ten obrovský podvod, ale Spojené státy se dohodly na tom, že budou krýt svůj dolar zlatem. Ze 44 zeměmi světa uzavřeli dohodu o pevném kurzu a nakyskli peníze, které tím zlatem přikryté neměli, a ty poslali do oběhu. Tím zdanili a získali obrovské bohatství celého světa, protože všechny ty země, které si nakoupily ty dolary, které neměly žádnou hodnotu v okamžiku vykyštění, tak všechny ty země dali tu hodnotu těm dolarům v tom okamžiku, kdy je přijali za ty svoje peníze. To znamená, všechny ty země dali svoje měny, které měly hodnotu, kterou
ti občané těch zemí vydřeli svojí prací a nerostným bohatstvím těch zemí výměnou za prázdné dolary, které žádnou hodnotu neměly. První podvod našeho lidstva. První největší podvod našeho lidstva. OK, Spojené státy udělali další skvělý obchod, když Francouzi v 71. zjistili, že nedostanou zlato, že dolar už není krytý zlatem, tak Spojené státy rychle museli přijít s něčím, aby neskolabovali, aby ten systém se nezroutil, tak se domluvili se zeměmi OPEC. A to je druhý největší podvod světa, možná ještě větší než ten první. Země OPEC jsou země, které vyrábí ropu, které těží ropu a dávají celému světu. Tou dobou ty země ještě nebyly bohaté, protože v 71. ještě nebylo tolik aut, prostě ještě neudělali takový obchod na té ropě. A Spojené státy přišly se zajímavou nabídkou. My vás tady uplatíme a vy nám podepíšete dohodu, tak jak to Spojené státy umí. A Spojené státy podepsali dohodu se zeměmi OPEC o tom, že veškerá ropa, veškerá nafta, která bude obchodovaná po celém světě, bude obchodovaná pouze v amerických dolarech. Slyšíte dobře? Pouze v amerických dolarech. Což je samozřejmě ekonomicky velmi výhodné pro ten americký dolar, ale to není všechno. Musíme se zamyslet nad tím, kde země berou ty dolary. Tak OK, oni si nějaké rozměnili, mezi tím 45. a 71. si vytvořili ty rezervní fondy v amerických dolarech, všechny země, takže si za ty svoje měny nakoupili ty dolary. Ale kde mají brát dál ty dolary pořád? A s kým přišly Spojené státy se zajímavou nabídkou? Takzvané polobartrové dohody. To znamená, že ty země, aby dostali dolary, tak dávali svoje bohatství. Takže když třeba Česká republika vyrábí zbraně, tak může vytvořit se Spojenými státy dohodu o tom, že Česká republika bude vyrábět zbraně, pistole v Čezeke, ty bude dodávat do Spojených států a Spojené státy na základě toho uvolní dolary. Nebo Ukrajina vyrábí pšenici, tak pošle do Spojených států jídlo a Spojené státy na základě toho uvolní dolary. Nebo jiná země má třeba kobalt, dodá Spojeným státům kobalt, nebo železnou rudu, ocel, uhlí, cokoliv si Spojené státy vzpomenou, že zrovna potřebují nebo chtějí, tak uzavřou s tou zemí dohodu a ta země bude dodávat to svoje bohatství a Spojené státy uvolní dolary. A asi vás napadá správně ta otázka, kde ty dolary pořád ty Spojené státy berou. Ta odpověď je jednoduchá. Tisknou. To znamená, ta země dodá nějaké výrobky, nějaké zboží a Spojené státy natisknou prázdné papírky, které nemají žádnou hodnotu a dají je té zemi, aby si ona mohla nakoupit ropu. Ve skutečnosti to funguje ještě maličko jinak, ta dohoda s těmi zeměmi OPEC. To maličko složitější. Spojené státy vytisknou dolary, ale pošlou je té zemi OPEC na tu burzu, která bude dodávat ropu. Vůbec to nejde té dané zemi, která si kupuje tu ropu a ta země dodá Spojeným státům ty výrobky. Takže Česká republika dodá výrobky Spojeným státům, Spojené státy vytisknou dolary, pošlou je do OPECu a OPEC pošle naftu. Je to takový trojúhelník. A to proto, aby ty země neměly možnost disponovat s těmi dolary, to je první věc. A druhá věc je, že Spojené státy se musí krýt před tím, aby se jim nevracely dolary zpátky do jejich ekonomiky, ale aby zůstaly ve světě, aby ta hodnota pořád přibývala, aby ty jednotlivé země světa pořád tomu dolaru dávaly tu hodnotu, tu prací těch občanů a tím nerostným bohatstvím, tu energii těch zemí. A proto ta země, proto ta dohoda mezi Spojenými státy a zeměmi OPEC je formulovaná tak, že ty země OPEC s těmi dolary, které dostanou za ropu, nemohou operovat na území Spojených států, takže oni je mohou zase utrácet mimo Spojené státy, mohou si nakupovat infrastrukturu, je to pevně zakotvené v té smlouvě. Takže přátelé, tohle je druhý největší podvod na světě. Země celého světa dávají svoje bohatství Spojeným státům od roku 73 zdarma, jak si Spojené státy vzpomenou. A tímhle způsobem se přátelé Amerika a Spojené státy staly tou velmocí, kterou dneska jsou. Samozřejmě jsou tu další věci, jako třeba půjčky, když třeba Jugoslávie potřebovala po druhé světové válce peníze na to, aby mohla obnovit svoji zemi, protože ta byla rozbombardovaná, a to ne tak jako Česká republika. Jugoslávie byla skutečně srovnaná ze zemí z velké částky. Tak Spojené státy půjčily Jugoslávie peníze, půjčily jí dolary a Jugoslávie
potom vracela ty peníze. Ptáte se správně, kde vzali Spojené státy ty dolary, je to ta stále ta samá otázka, kde Spojené státy vzali ty dolary, aby je mohli půjčit té Jugoslávii, aby ta Jugoslávie mohla nakoupit po celém světě ten materiál a zaplatit lidem. Ano, Spojené státy vykiskly ty dolary. Zase jsou to prázdné peníze, které poslali do oběhu a získali hodnotu tím, že Spojené státy poslali do oběhu. A jak to funguje s tou hodnotou? Je to jako, když se přelévá voda. Vemte si, že ve světě, všude ve světě jsou dolary a Spojené státy vytisknou další dolary a pošlou je do oběhu. Tak ty ostatní dolary v tom okamžiku ztratí maličko ze své hodnoty, aby napumpovali tu hodnotu do těch nově vytisklých papírků. A protože to Spojené státy nedělají jenom ze svojí měnou na svém území a nedevalvují tak jenom svoji měnu, tak devalvují měnu celého světa. A tím, přátelé, Spojené státy už od roku 1944 daní celý svět. Pokaždé, když Spojené státy nakisknou peníze, zdaní vaší kapsu. Pokaždé, když Spojené státy nakisknou jeden dolar, máte dražší mléko, máte dražší chléb, máte dražší máslo. Máte menší výplatu, platíte víc za bydlení a tak dále. A tímhle způsobem se ze Spojených států stala ta obrovská vojenská velmoc. Samozřejmě, že od milénia jsou ty tendence, aby byla porušena ta dohoda mezi zeměmi OPEC. Také Saddam Hussein, dobře víte, že chtěl v roce 2002, oznámil, že otevře burzu, kde se bude obchodovat v čínské měně a v euru. A proto se také hned našli v Iráku zbraně hromadného ničení, chemické, které se našly, nenašly. Je to jak s tou koloběžkou, oni se našli. Takže byl důvod k tomu vyvraždit 1 milion Iráčanů, ale oni se nenašli ty zbraně, protože se nenašli. A bylo to stejné i v Libii. A další země dostali výstrahu, že ropa se obchoduje v dolarech a dohoda s OPECem se neporušuje. Dnes už ta situace je jiná, už to funguje jinak, jak dobře víte, tak také Rusko navázalo svůj plyn na rubl a na zlato a pravděpodobně předpokládám, že to udělají s ropou, ale dneska prostě ten dolar je krytý především zbraněmi. Především tou obrovskou armádou, kterou mají Spojené státy, tím strachem, které Spojené státy vytváří, tím, že v 72 případech Spojené státy vyměnili vládu daného státu, aby ta vláda byla proamerická, to známe tu korupci přes ty neziskové organizace, zasahování do mediálního prostoru. Podívejte se, prosím vás pěkně, jak to vypadá dneska u nás. 99% toho, co vypustí naše média, jsou lži a propaganda proamerické, kdy prostě naše země se řítí do ekonomického kolapsu a do války, i když vůbec k tomu není žádný důvod, jenom proto, aby naplňovala ty americké sny o ovládnutí světa. Na to se rozšiřuje, dneska je na pořadu dne Finsko, Švédsko, Austrálie, Nový Zéland, Korea, Moldavsko, Bosna a Hercegovina, Gruzie, Černá Hora, nevím, který další stát. Takže vidíte, že ta snaha těch šachistů, kteří stavějí ty šachy po celém světě, těch lidí, kteří ovládají Spojené státy, já nemluvím o těch obyčejných Američanech, chraň Bůh, to jsou lidi jako my, mluvím o těch loutkovodičích, kteří tady hrají s námi tuhle špinavou hru. A kdybyste chtěli vědět, kdo to je, protože spousta lidí má nějaké představy, že to je Klaus Schwab a lidi v Mezinárodním ekonomickém fóru, to je podle mě úplně přitažené za vlasy. Toho člověka prostě přeceňujeme. To je nějaká veřejná figurka, která zase tady hraje nějaké divadlo, stejně tak jako americký prezident, kterého přeceňujeme, zkorumpovaný, dnes už částečně dementní člověk, který se snaží rozpoutávat války už od 90. let. To nejsou těhle lidé, není to ani Zelenský a už vůbec ne podržtaška Fiala, který by se chtěl dostat mezi ty důležité lidi, ale nikdy tam patřit nebude. Nejsou to ani tihle prezidenti, to jsou veřejné postavy, ani vedoucí Mezinárodního ekonomického fóra, ani lidé, kteří se setkávají v Bilderberg Group a jsou k zastižení na jednání G20. Vůbec ne, není to ani Putin. To jsou, přátelé, ti lidé, kteří tisknou peníze. Ne ti lidé, kteří hrají o peníze a o moc, to jsou ti lidé, kteří tu moc skutečnou mají, kteří tisknou peníze a kteří určují, která země dostane půjčku, nedostane půjčku, která země zkrachuje, neskrachuje, kde bude válka, kde nebude, jaké budou kurzy, ovládají banky. To jsou tihle lidé. A já to nevím, kdo to je, protože nikdo z nás to neví. Přátelé, ti lidé jsou v pozadí, to nejsou ty veřejné figurky. A
tohle je ten náš svět, který my tady žijeme, to je to částečné otroctví, a to je ten terorismus v uvozovkách, který my si tady žijeme. Lidé, kteří nám vymýšlí tuto hru, aby my jsme běhali, pracovali a každý den se prali o to, abychom měli co jíst. Je to ten svět těch neustálých úroků, svět válek a svět zbraní. A to jsou ti lidé, které bychom my jednoho dne měli porazit a měli bychom vzít skutečně moc do svých rukou my lidé, aby začala existovat skutečná demokracie, ne ta pseudodemokracie, která se tady neustále opěvuje z úst našich politiků a z úst našich korumpovaných novinářů, ale nějaký skutečný systém, který skutečně nastolí klid a mír na planetě Zemi. Obávám se, že to ještě nějakou dobu bude trvat, než na něco takového přijdeme a ještě hodně krve odteče v těch válečných konfliktech. Přátelé, chtěl bych vás pozvat 8. května. Pořádáme veřejné shromáždění v Praze na náměstí Republiky. Bude to od 14:00, bude to před obecním domem, kde byla podepsaná dohoda, smlouva o vzniku naší republiky. Bude to v den vítězství, konce druhé světové války, vítězství nad nacismem, takže je to parádní den. Budou tam skvělí řečníci, bude tam třeba pan generálmajor a europoslanec Hynek Blaško, kterého já si moc vážím. Bude tam pár dalších lidí, kteří k vám budou mluvit, celkem je bude 7 a taky tam společně přečteme a podepíšeme výzvu vládě za mír a svobodu projevu. Mějte se krásně, hezké Velikonoce a těším se na vás.